Páni a dámy, kvůli důležité věci ohledně jedné mé sousedky, paní starší, jsem to nestihnul, ale snad jí bude dobře, teďka ji odvezli před chvilkou do nemocnice, protože to bylo důležité. A já, pokud Motika streamuje, máte to tam napsaný, tak ho podpořte, moc krát děkuju od Motiky, že mě taky, ať mě podpoříte, toho si cením, to se nedá vyčíslit. A já budu pokračovat tam, kde jsem skončil z první části. Původně jsem chtěl v 7:30. Vítám vás jenom na Twitchi a vy na YouTube toho uvidíte trošku později, no, v premiéře. Takže, já jsem začal stavět, ono mi to tady mezi tím zapadalo, no paráda. Začal stavět house pro ovce. Koň, takovej nějaký bungalov. Tady si zarovnám v rychlosti nějaký terénu. To byl já. To možná využiju. 14.1. Tolik sněhu. Pokusím se hodinu a něco streamovat, na to všechno poběží, jak by mělo, protože nemám tolik času. Hele, dozorce. Tebe padají co? Kosti? Kosti. Jo. Takže v první části jste mohli vědět aspoň kousek, co jsem tady snažil se vysvětlit, ukázat a tak dál a tak dál. Že stream tak nějak běží. Jedna, ne? Jak to? Co je to blbost? 2 -1, -1. Počkej, aby to nebylo -2, ale já nemůžu napsat minus, ne? 2? Nevím. Nebudu se s tím zatěžovat. Jsem zvědavej, co mi to tam napíše. A oh, domhouse. A jasně mi odepíše, já se na něj půjdu pak podívat. Zombie věc. Tedy dneska nejsou z toho důvodu, protože mě to blblo. Mě se spawnou v zimě na tyhle tyčáci. Já mám tady i sněhuláka. Byla mi lampička. Trošku diamantů mám. Nazdar Ondro, ahoj, ahoj. Hned seš tu, OK, dej si za mě večeři, něco dobrýho, třeba palačinky nebo buchty s mákem, hej. Jako jo. -1, já jsem taky psal -1, mě to, ne, to nenapsalo, že je to správná odpověď, abych vyhrál 1500 jako mincí tady. Což je zvláštní, že jo. Tady je, tohle ještě půjde pryč. Aha. A schoř, mě to nevadí. Raiden, to se říkalo za nás hodně. Teďka přemýšlím, co chci vzít. Já jsem si nevybral, když mám tady mapu, abych nebydl v zimní lokalitě, jo. Protože z toho důvodu hledal jsem, abych se konečně zabydlel. Ale nakonec jsem zůstal tady, no. Jo, a tady je, nevím, je to houbán nebo je to orgán? Co myslíte vy? Já nevím.
Ale radši to říkat nebudu a vy to napište s tečkama, jestli to chcete napsat, ale ty mě tady nebudeš prudit. To mi nenapsal. Tak já se na něj budu muset podívat. Jak levitoval ten sníh, jaký mám ping? 65, to je dobrý, na to, že jedu do 4000. Napoj. Zdravit. Zkusíme taky samozřejmě Discord, jestli to... Tak. Jestli to bude možný. Že bych pak malinko ubral na hře. Tohle, tohle. Že budu muset vzít tak... Ty, to je chvilka. To na vřízu mám dost velký. Vřízu je to horší. Zuby mi rostou, smrky rostou taky. Tak, dobrý. Dáme Discord. Začíná psat ano. Můžem, OK, tak já ho mezi tím zapnu. Já ho mám zapnutý. Já jsem tu nebyl. Dobře. Tak. Hnedka to bude, páni a dámy. Se připojil. Nazdar Dume. Dobrý den. Doufám, že ti to nebude zlobit. Máš něco s mikrofonem? Music, sound, master volume, to by mohlo stačit na 70, 80. Halo, řekni něco. Mluvím. No, počkej, teďka já budu potichu, jdeme dál, oni tady štěkají čoklové. Tak můžeš? Jo, jsi slyšet. Akorát zkus do toho trošku neřvat, ale mluvit. Hele, já ti pošlu, nebo já ti řeknu, dojdem k tobě, jo. Pojď, počkej, musíme po schodech, ale... Jestli tady spawnali nebo nadspali psy. Tak tě malinko zesilím, abych tě rozuměl a diváci tak, jo. Hlavně fakt, ať mi neurveš uši, jako včera. Se těšíš na jaro? Moment, já si tě trošku zesílím. Tak, jsi na 110, 108, tak jo. By to mělo být dobrý. To ve sluchátkách slyším jinak. Tak jinak Doom tady, Doom House tady vidí pode mnou, ale lehce za mojí reskou, jo. Ty tam papáš něco dobrýho, že se nerozdělíš se mnou. Kde se couráš? Fixu perfect, já zkusím topnout. Vydrž. Jedry nepůjdou, půjde tady. Co jsi říkal? Ale zkusíš zavolat, no já to pak, nebo počkej, já se zkusím v rychlosti podívat do Discordu. Jestli se nedá nastavit ta roomka tak, aby když... 5 věk, 64...
Musíme dát, hlas by mohlo stačit 30, 36. Užit. A když to nebude možný, tak mi zkus zavolat, jo, od sebe. Tak, ukážeš jim dům a já ti nahlásím, samozřejmě páni a dámy, nebude se lagovat, takhle, bude se lagovat hra, jo. Ale to, že jsem na ploše, ono to takhle prostě u ty Javy je. Takže, my jsme byli malinko těžit, viď? Že jo. To je celá odpověď, celá věta. Malinko jsme těžili, no. Jo, čau, šif. Šif, no. To je těžká komunikace s tebou. Jak dlouho jsme zhruba těžili, hele? 4 hodiny? 5? Ne, to jsme pak i stavili. Tak hodinku, hodinku a půl. No samozřejmě jsme se dělili. Tak máme zhruba... No. A já jsem byl ten bourací stroj, že jo. Že to říká, že jo. Teďka ty příkazy, jo. Tu resku si pojď vytvořit. Já ti to přepošlu na Discord, chceš? Haló. Jak s mojí sestrou? Asi někam taky odešla. Odešel. Moje sestra šla někam. Takže, depaktuje. Jsem si jenom přendával mikrofon. No konečně, už ti rozumím. Takže ty mikrofony budou... ...jeden přeřeje, ve druhý. No. Adamos. Počkej, já ti přepošlu, anebo stačí, když ti to nadiktuju, aby ti tady nebouchali creeperové? Já si tady udělám tu resku. To je? Je tady Adam, jo? To je můj divák jeden. Ten je taky tak nějak v pohodě. Ahoj, já nemůžu. Čau. Počkej, já se přepnu, ať vidím, co děláš. Hlavně musíš komunikovat, ono je to těžký. No, tady toho bloku, tady je tady. Jenom v jednom bloku. A jak se to dá pryč? Jo, proto tady mám díru. Koukal jsi na to? Napiš Adamovi, jak se dá, jak se, nebo počkej, tam, dneska je tady majitel, tak byl tady před chvilkou. No, není tady už. Ten mi dal, jo, dal mi Hades Each jeden. No. Adame, jak se píše příkaz, napiš to, jestli jsi na Twitchi. Vymazání resky. Já jsem to zapomněl. Díky. Budeš tak hodnej, moc dík. Koukám, že tady přibylo, když já něco napíšu. Počkej, to chci zjistit. Hele, počkej, já napíšu třeba dd. Vidíte to nade mnou, než to zmizne? No, já to vidím třeba od Adama, což je dobrý. Ten mi dal. Já bych potřeboval akorát ten příkaz, abych zrušil tu resku, že jo? Já vím, že to je res něco. Res. To já si snad budu muset poradit sám. Res remove.
Remove, to by mohlo být, no. Remove. Jo. Ale teďka ještě, počkej, Domhouse. Jo, on mi dal Poseidonu. Dom. A u. Ježiš. Jo. A u. 3. Tak schválně, buď to napíše, že je to zrušený, nebo ne. Jo, je to zrušený. Jo. Vytvořit maximální počet rezistencí kolem tebe. Auto, create, jo, už to píše. Dobrý. Tak já ti řeknu, jak se to vytváří, jo? Nebo to víš? On mi to psal, já jsem ho požádal. Páni a dámy, chvilku se to asi bude cukat. Kde ono to bylo? Tady. Resp, jo, to je, když ty, abych mohl k tobě. Resp set, nick, to je můj nick. Trusted a mezera T. Pak je res auto, no. A pak to musíš potvrdit v chatu, jak jsem ti říkal. Adam, odeslal to. Máš to? Máš lomeno res auto. Pak by ti to mělo vyskočit. A vybereš, nevím, kolik je kapacita. Adame, kolik je kapacita pro základního hráče na resku? Já nevím ty bloky, proto tam možná bylo to x-ko, jak jsi fotil a říkal a psal. To mi to majitel říkal. Bydlet s měkkým i. Adam a zlobíš? Takhle obráceně. Jsem to udělal blbě. Jak reklama? To není reklama. Nekradeš? Negrifuješ? Co jsem to ještě psal? Nekradeš, negrifuješ, neničíš. Na top jo, bude dobrý. Ono mi to bylo, že byla 24, nerozbírám bejsku a nekradu, ok, ano, tak. Jako samozřejmě tady Domhouse, na něj je spolehnutí, že jo? My už jsme spolu něco už nahráli. Tak jo, ale jinak něco a majitel se bude zlobit a já ještě více. Sorry, nevidím na to, proto takhle koktám. A tobě tam dám taky přístup do resky, jo? Dome. Hello. Země volá doma. OK. Ono to bylo. Respsete. Jo, Nick. Dobře. Ctrl C, já si to skopíru. Jo, funguje to? Už to jde, já tě slyším. Ty mě slyšíš? Jo, akorát... Teď je to perfektní. Jo, protože mám mikrofon v puse.
Máš ho blízko u pusy, asi 8 cm maximálně od pusy má být. Ne, že ho budeš mít v zadku strčený, aby to bylo tlumený, tak jako co. Kontrol. Já ho nemám ani centimetr u pusy, já ho mám prostě těsný. Tak mezera, Adamos. Tak boom. Nastavení test, co to je? Container move, Bcoin, share builder. Ale co mám dát místo tečka? Nastavení na test, state. Napiš místo mě Adamovi, jestli může tady zničit, jak stojím hlínu, prosím tě. Já nevím, jestli je na streamu nebo ne. Oblast? Ne, nebouchy ho. To je zombík, bacha, zombíku Adame. Oblast koliduje s rezidencí doma hostře a nelze jít. Teď jsem to odstranil. Já ti pozbírám věci. Moment, vydrž, já ti... Tak. Ty jsi měl lopatku... Musíš psát, jo? Klidně i do chatu. Měl jsi lopatku... To jsi měl klíč Poseidonův. Cobblestone jsem neměl, tohle jsem neměl, saplingy si měl, hlínu si měl, tohle si určitě měl, tohle si měl, krumpáče si měl, enchantovanou knížku, to si měl určitě taky. Mozblok, hlína, jo, asi kosti a jablko ti dám jen tak jako premiéra. Tak, počkej, celý se to musí postavit, ne že pod tím budou díry, když se bude... Nestačí. Celé. Žádné díry. Díky. Tak a ještě to by musím přidat do resky. Práva. Domhouse, proč seš tady dvakrát jako? Domhouse 3, proč je tady dvakrát? Tak jo. Super. No a budeš bydlet s měkkým i tady u brány, jo? Jo a ještě creeperové, počkej, musíme vyzkoušet, pojď se Adame vyknedlíkovat do nějaký bedny, třeba tady možná já se přepnu. Jo, tady mám bucket a tohle, to mi tady pak do tyhle bedny u brány si to dej. Jo, dík za lopatku. Tam je jediná chyběla. Creepery. Pojď. Jdeme. To je tamhle. A tady to dole nevadí, jo? Tam to vadilo u ty brány. Ty hajzlíku mrňavej, nech ho. Dobrý, Adam. Nefakaj v resce, to je dobře. Tak to má, tak je to správně. Akorát doma je, už máš tu resku. Až autores, pak to pak to otentruješ. Vytvoříš svůj nick, nebo prostě jenom dají autores a ona to vytvoří podle tvýho nicku a ty to pak dáš tečko a vytvoříš
Potvrdíš to a budeš mít tresku. Já teda používám create. Jsi dal create. Adam, ukáži ti, kde budeš bydlet s někým i. Oblast koliduje z... Tak teď já jsem tu resku odstranil. A jsem remove. Res, omen, auto a remove. Ty v rezidenci domů, kterou... No tak si malinko prostě posuň ten barák, ne? Malinko. A nebo se na to vyprdni, máš přístup a můžeš být v míresce. A brána je tady nedaleko. Už jsem to udělal. Tady u brány. Ale tu slepici nezabij, to je tady vzácná ta komodita. Zvířeci. A ti dám nějaký dřevo na. Je, cool. Jo, lopatku a tady máš místo ty Poseidonové lopaty, to aspoň diamanták a nějaký diamanty, pak až půjdem těžit. Nech si, a já jdu pracovat. Konečně. Pak se tady udělá ještě jedno schodiště. To mám v plánu, takže se nic neděje. Chodí tady a tamhle to bude navázaný na to. Když se udělá odbočka, jo, to půjde. Tak. Už by mohlo být jaro. 17.1. Ty máš Poseidonovou lopatku a to, doma? Mám. Máš, jo? Hades. Poseidonovou. Hadesovu, jo, lopatu. Nemám. Nemáš? Nemám. Počkej. A dáš... Domluvy. On má dvě, takže jednu. A oni se opravujou, jo. To je taky další věc. Konečně můžu pořádně pracovat s hlínou. Ej! Nice. Počkej, až shiftovat. Shiftování funguje taky? Nefunguje. No nevadí. To poletěj kopce teďka. Jinak díky. A moc. Nice. Jsem rád za tohle. Ten klíč, co jsi mi hodil, byl tvůj a padla lopata. Můj klíč? Já jsem dostal klíč? Tak to nevadí. Jo, dostal. Všichni dostávali. Všichni dneska dostali? Aha, já jsem myslel, že to vypadlo z něj, no to nevá. Tak já mám tím pádem, Adam... Já se připojil Adamek. No, poslouchej. Jo, jasně, on tady dlouho nebyl, my jsme se potom tak nějak jako trošku bavili. Nebo někde jsme si psali, teďka už nejsem si jistý. A... Je čistá náhoda, tak to je jako pecka. Je to dobrý? Je to lepší? Jo, normálně to máš raz, dva, tři, čtyři, na kolik tě, abych nekecal? 5x5? Tak jako to je úplně pecka. Myslím si, že já zarovnám během chvíle a když tam udělám nějaký díry. Ten mikrofon je lepší. Jo, je o dost lepší, musím ti fakt rozumět. Já mám jedny sluchátka a na tom mám druhé. Jo, to jsem dělal taky, když jsem měl... V sluchátkách mám mikrofon. No, poslouchej. Když jsem měl jedny sluchátka s mikrofonem a do toho jsem poslouchal stream, pak jsem ještě musel kontrolovat, když jsem se bavil na Discordu třeba se sestrou, tak jsem měl ještě špunty v uších. To prostě jinak nešlo, že jo.
Takže já mám celý komplet konečně. Asi budu moc přejmenovat. Maserva a lopata. Koka. A diamantáky si můžu udělat, že jo. Už já chci jaro, ten sníh mě tady prudí. Jsem koukal, jak je to velký, ne? Já jsem prostě hledal hodně velký místo a dlouho. Já jsem si ale kupoval pavner na mushroomky. A máš? Na mushroomka a mám witch pavner. Tak se zpřeklik. Nepřeklik. Musel se zpřekliknout. What? Ale... Počkej, kde to je? Squid, creeper, spider... Ale nikde kolem TT? No. Ha, tady ani není. Hele, a on... Hej, počkej, Hadesová lopata bere i ostatní suroviny, jo? Když tam je hlína. Ona to... Není tady. Vyčka tu není. Nejsou tam? Tak třeba... Vyčka spavné tam není. No tak to nevadí, tak cože máš? Mám vyčku a koupil jsem si... Trumka. Hele, expy jako expy, když to dobře nastavíš, jenom u toho budeš stát a bude ti to dávat to, že jo. Dobro. No, takže já tak bych já, to... Já budu jasně dělat farmu. Nemáš sweetberry? Mám? Ubejsky mám. Ty dojdi, já tě je nosit nebudu, promiň. Ježkovi oči, to je lenost i ve hře. Tak jo. Je to ono? Jo. Ty. Máme všechno na půl a nekradem. Pomáháme si, když je potřeba. Takže o nic nejde. Já můžu jít konečně stavět. 3, 2, 6. Jasně, no. Jo, ale já jsem mu dal... No to nevadí. Takže, to tady zadělám. Mám málo diamantů, tak si udělám novou lopatku. Jo, málo diamantů. No. Udělej si lopatku z diamantového bloku. Kdyby to šlo, hej. Takže. Byla nějaká ultimate. No. Ale oni jsou tady různý věci. Takže já se fakt těším, až bude jaro, tyjo, ten sníh. Jo, napiš mu, že každý může spát sám. Jestli to neví. Počkej, jsi u svého baráku, já jsem docela daleko od basky, on nemá ještě postel. A jo. Tak mu vypomůžem, víš co. Teď mě to došlo. A pan Creeperman, pojď. Jak to, že... Kdo je ten Jave? Nevím, toho neznám, ten tady moc asi dlouho není. Jo, ale ta je nás tady 4 a je tam 3 plek. Jeden ze 3. Není to bo. Ne, není. Teďka avkuje. Adam byl zabit zombie za bílýho dne, no tak za sněhovýho počasí. Takže já potřebuji craft. Craft. Crafting. Co? Dobrá. To tam nedalo? No proto. Udělat bedny nějaký. Dvě creeperové se tady procházejí jak na zimním tom veletrhu. Dej mi 5 minut, za chvíli se vrátím. Jasně, tak se mutní, kdybys tam něco měl, jo, co se nehodí. Říkám každému a tak to prostě má být.
To uděláme. I to čumíš, tu je kolik? 1, 2, 3 creeperové. Tak to bylo rychlejší než... Jo, já ještě... Já streamuju a ještě do toho vařím, já se musím jít podívat, jestli mi tam nevytek hrnec. Takže paní a dámy, hnedka jsem zpátky, jo, tak se nezlobte, no. Se podíváme na stream, kde má. Tak, už mám sluchátka, ještě hlídám pejska. Tak nic, chat nevyšlo. To chat, to nevyšlo. Je, on je tady pidí creeper. Nebo co? Je... To musím vidět, kde. Ne, já jsem měl z třetí osoby a... Já, pidí creeper. Ono mě to creeper. Připadlo. Creeperi. Počkej, na tobě bouchaj. Jo. Tak hele, počkej, nehejbej se, ať se nelaguje. Poslouchej, dá se to vypnout, jo? Já to hnedka najdu. Počkej, mě to tady psal. Napiš lomeno res do chatu. Mezera set. Já ti to přepošlu asi na Discord. Sreapr. Creeper, víš, jak se píše, ne? Jo. No, mezera false. Creeper. A na to to nemám. Na to nemáš oprávnění. Tak já to zkusím. Jsi v mý resce pozvaný, já nepotřebuji tady díry, jako. Oni nebouchat. No, neměli by bouchnout. No, vlajka, creepera, teďka už by neměli bouchat vůbec. Kráv, to já jsem chtěl. Jo, potřeboval bych udělat plotky. Já ti klidně hodím dřevo, podstav se přede mě tady na tu plošku. A udělej jich docela dost. Aspoň 2 staky a 2 branky minimálně. Já udělám bedny tady. Je to raz, dva, tyhle, já jsem to nepočítal, normálně když něco stavím, tak to nepočítám. To je dobrý, ale. Tak. Mám ještě 2 bedny, chceš? Počkej, nebo ten, Adam. Kolik mám udělat těch branek? 2 branky a jak udělej, tak zhruba stack těch plotků. A tak já už mám stalo. A dej to klidně do bedny, máš přístup, takže by to mělo. Ana, tady máš za odměnu. Aspoň. To je tohle. Darkwood, jo. Hop. Hop. Rovně to rovně. Pak jeden. Já se teďka levelím toho. Koho? Zabijáka? To co? Jo, ale... Jo? Já mám, stačí pokácet jeden strom. Počkej, teďka ho dostanu.
si ho roz... Má to kousek, vždyť je to pravda. Kde máš druhou tu mašrumku? Mašrumka? To tady není, tady žádná nebyla, i když jsi mi říkal, že to, dneska jsem se díval, žádná tam není. Ale já jsem ti přinesl malou. Taky asi sežrali ty psy, ne? Malou. Malou, no. A teď je tady velká. Tak, jestli chce pár saplingů, jak psal. Dáme si koulovačku. Jo, teďka pracuje, chudák. To je paráda. Hop. Au. Mně to nefunguje, ale bolí to. On se jmenuje doktor Bolí to, nebo co? Hele, když mám tu hlínu. Já, zadělej to. Jo, a napiš mu... Já jsem to neudělal. Já vím, že ne, ale napiš mu, že nemám rád trolení, jo. To napiši, pracuju. Dal jsem ti dostatek hlíny. Jo. Budu typovat. Madíra. Dvanáct. Dvanáct, to trefil. Jsem koukal, jak to tam je... Jsem koukal, jak to tam jenom lítá, to je jak v loterii, když losujou. Co? Co to je za hlínu? Normální hlína, ne? A? Už je jako kdyby si pohledal. Ona nejdřív vypadá takhle a pak zaroste, že jo? Tak já přemýšlím... Jo. Jsem šel do boku a říkám si, ono to nějak klouže. Jo, nejlepší, když se ti otočí blok. Můžeš si přijít z brambu. Vem si, ale zase to zasaď, jo? Jo. Ty, co si vezmeš, to se zasadí a vrací. A tři to... Jakej? Já to budu mílu, a ono to neroste. Teď je zima. A jo. Ze mě všechno roste pomalej, spokať možno. Já jsem to jenom zasázel. Postel, pane. Hele, ostřihneš mu ovci. Někde tamhle nahoře v bedně by měla být, nebo skoč do mý postele v horní, anebo... Já mám doma ty. A. Vlnu. Jako, mám doma irony. Já udělám nutky. To tady... Jo, já už vím, jak to provedu. Co mi tím říct? Je, jak mi utíkají hvězdy, asi je mi blbě. Maminko, prosím tě, nezatáčej s tím volantem tolik. Já jsem spal a on byl za... No. Jo, jasně. Se drží jevo, jo. Hledáš vlnu. Dá se mu ty, nůž. Jo. Ovce jsou nedaleko, akorát člověk musí trošku jinam, no. To je menší problém.
A ty plotky jsi mi dal do toho? Do česty. OK. Díky. A jak bude vypadat voloupana? Vypadá zase tak za lepší než brčálník, jo. Volu. Ne, začíná sněžit. Připravte sáně, místo jak je v tom, v Asterixovi s Obelixem. Připravte pekáče! A no, čuňata, ty divočáci to slyšej, ne? Tak. Kolik ovcí chci mít vůbec? Jdem sáňkovat? Jo. Vem si lodičku, ale. Bacha, bacha, kopce jsou tady hrbolaty. Špičatý, takhle. Tak, musím podívat, jak se to vyplatí. Jo, to by šlo. Zadělám takhle kousek, to zarovnám, budu mít plošku. Tak já jdu teda. Jo. A hlavně si připrav telefonní číslo na ambulanci, prosím tě. Já se vždycky leknu. Nebo, nebouchá, že ne? Uf. Nebouchá. To by všichni byli naštvaní, jako. Pokud už nebouchá. Pomoc, já nemůžu s tam vysednout. Pomoc. Jo, ty máš ten, že jsi sednul na kus třeba slavu. Ne, to bylo. Nemůžu. To nemůžeš. Nemůžu mít vehicle test. Nemůžeš to zničit? Tak já ti to zničím, pojď sem. Máš jenom asi základní pravidla. Jo. Uj. Jako stavět, bourat. A ten z nich je dotěrnej, hele. Já za chvíli nevidím, kde jsem začal. Tak, bříza. Mám tam na to místo. Já musím ještě někde zarovnat kus plochy. Bude tady nejlepší, jo. Kolik máš koblu? Já nevím. Já mám někde v hauzu, nahoře v prvním patře. Tak se podívej se prosím tě nahoru do prvního patra a po levé straně někde v rohu by měla být kobl, tak přines aspoň tak staky. Ne, radši 4. Jo, tak. Našel jsi to? Někde u pecí to tam je. Jo, našel. Zvědavý, až někdo... Já si tě ještě musím zesílit. Pardon, páni a dámy, omlouvám se velice. No, dobrý. To by mohlo být buď. Tak. Jsem tu. OK. Tak to naház... Jak jste říkal? Raz, dva a... Ači. Ači. Tak. Ači. Prej hači. Hači. Hamači, tači, stači. Okay. Hlíny dost. Teď to ještě malinko rozšířím. Chceš mi trošku helpnout? Jestli chceš. No. Máš hlínu u sebe? Mám, no. Pár staků. Kolik? Pár staků určitě, viď? No. OK. Hele, takže. Já to tady malinko jako vyznačím. Aby to bylo širší pro ty ovce. To bude pastvina a bude to částečně, jestli se mi to podaří a neskopu to. Tak to bude krytý. Chápeš? Tohle celý zarovná do ty stejné vejšky. A já pojedu, No. A já pojedu koblem.
Ty lopatku radši používat nebudu. To ten jeden blbej blok. Ty pak musím udělat diamanťák. Mám ink. Já prosím tě, jak sám dám hovno. Jak co? Ty knihovny k tomu enchant. No. Mám jenom... Jak jsi to dával, jak mám... jsi to dával k tomu? No. Jeden blok. A je to jedno, rozumím tě, ono to stejně, ono to stejně funguje. Nemám jídlo, bo. Au, au, au. No já ti nepomůžu. Promiň. Onem se vykne, dlikuj do těch beden. Tak jinak. Vysyp se a skoč si do baráku. Tam by mělo být berries. Nebo u baráku. A v nějaký bedně by mělo být maso, jestli to stihneš vůbec. No já si to do prčic, já jsem si to zboural. No, teď je mi aj. Tak, dobrý. Já se třep. Ty se bojíš? Jo. Máš to? Ne, je mi zima. Je ti zima? Mně je minus 15. Okay. Já se třepu. A jo. Já si na to ještě dám zoom. Hele, náhodou nemáš rozbitý radiátor. Jo. To je v čoudu. Tak. Já potřebuji si... O, někdo vyhrál, Adam vyhrál, paráda. Gratul, Adam. Jolo. To. No vidíš to. Ještě. Jednu háp. Proč to děláš, když začalo skočit ke mně, tam je maso a tak. Ale já... Ach jo. Ty jsi ale ťulda. Jo. Když asi po XP a já jsem zase o něco bohatší, víš to? Jo, já si srandu, neházej mi tam bloky, které nechci. Nějak zadrbává myška v klávesnici kabel. To může stát, že jo, páni a dámy? Je to tak, nebo je to naopak? Ať tak, nebo tak. Všechno je naopak. Abych to nepřijel. Tady. Jo, tak vždycky zimně to bude zapadaný a já budu muset vzít lopatu a všechno odhazovat, jako a budu to, ono nestačí v reálu, že z toho mám zimní nemoc, že jo. Když musím házet, z jedné strany se dostanu, na druhou. Ne, celý to zadělej, já tam nechci mít žádný díry, já to dělám poctivě, protože ta hlína, hlíny je tady docela dost a není problém, i když je to, když ji potřebuješ, taky nemáš. Že on tě nenechá. OK. Ty potřebuješ, tak prostě není, no. Tak já už to tady mám. Tak, dobrý. Let's go to skoro. Nemáš obyčejnou lopatku u sebe? Já potřebuji dodělat jenom pár bloků. Jo, já si stejně udělám novou, já. Ty hajdeláku, pojď sem! Se ho vyřídím. No, máš to. Příště se zeptej a napiš, než budeš střílet. Zeptej a napiš. A skeleton odpoví. To bych mohl, vlastně to není zas tak špatný nápad varovat, než vystřelím. Já se tady zastavím, jo? Jo, jo. A jenom na 5 minut. Klidně avkuj, tady tě to nekopne po nějakou dobu, samozřejmě, že jo. Dělám si kuře a ono to začíná pěkně vonět, páni a dámy. Do toho ještě streamuju, no to je peckozní.
Jo, někdo má hemly, teda, no. By měl dojít k doktorovi. Hop. Protože někteří z vás nedělají klipy, já jsem za to vděčný. Něco zajímavého nebo tak, nebo i na památku jenom, jo. Už se dělali fotografie, psali se dopisy, posílali pohledy, telegram, faxy. A dneska už je všechno tak, jak se to řekne. Různorodý, no já to řeknu takhle, abych někoho neurazil, protože někdo může být na to citlivý. Tak. Plocha pro ovce hotová. V podstatě. Drobnou pomocí Duma. A já si za chvilku budu muset podskočit. Mám ještě mraky ty hlíny, to je, co já s tím mám dělat. Co je to tady za to? Co tady? Jo, aha, Dům se tady zastavil. On asi má něco doma, kde pak jsou ty plotky? Tak, kolik mám předmětů? Kolik mám diamantů? 604 diamantů. Malinko. Je potřeba někde sehnat kravky nebo je rozmnožit. A jo, tady. Takhle, takhle. Takhle. Mrkový dřevo by bylo, to by šlo. Tady pak budu běhat ovca. A tohle to musím malinko skopnout, takže shift. Nebo si to zbourám všechno. Tak. No, tohle je divný, to vrátím zpátky, tyhle dva bloky. Ty hodil mi lopatku, jo hodil, paráda, tak já to můžu rovnou dodělat. To je, mi to zase nehází bloky. Čau. Jou pařmeny, kde máš pařmenici? Aha, ona se ti kouří od pusy. Neštílej po mně, nebo já taky vyštělím. Tak, tady to musím zkontrolovat, jo, přesně jak jsem chtěl. Jeden dolů. Se přikrčíte samozřejmě s tímhletím krumpáčem. Vám to vykope i jednu řadu, ještě to jednou opakuju, ale ono, někteří to třeba vědět nemusíte. Já to taky náhodou zjistil. Teď jsem. Tak, dobrý. Pošlu ti zálohu do zálohu té složky. A teďka mě to koplo, jsem to přetížil. Můžeme chvilku vydržet, asi aspoň odskočím, kouknu na kuřátko. Já teďka tam jsem nebo nejsem? Je chvilku. Těch 30 vteřin nebo 3 čtvrtě minuty musíte vydržet, jo? Někdy je dobrý udělat tohle. Multiplayer. Je chvíli. Nezdržuji mě, potřebuji pracovat, dneska chci dodělat aspoň pro tu Saláš, nebo jak bych to, jak jsem to nazval. Jo, už to půjde.
No, já už to skoro taky mám. Tohle přijde zarovnat. Hele, slépka. Nemusí kupovat zatím spawnery. Já už mi to poslal, já se pak na to podívám. Takže, ať si to nespletu. Taky pojdem podívat na Adama, jak si tam vede dole. Jo, Maserovi království, jo. Škoda, že Microsoft dělá Mojang s Microsoftem, aby člověk se nemohl napojit a musel si kupovat i Realms, jo. Takhle, když máte stejnou síť, máte stejnou síť, stejného poskytovatele, oni to mají asi nějak v ty nějaký ty smlouvě, tak to funguje. A nebo na LANu. Vyvře se fal. Nevím. Chci se obrátit na někoho jiného. Jako full damage, nebo jak... Je možný, že tu je. Je možný, že tu... Tak ještě tenhle kousek, tady aby mě to nevadilo. Extempores, nebo co to tam... Ty anglický výrazy mě lámou jazyk a všechno. Tak. Tohle by bylo, tady je to dobrý v podstatě, tady už to musí jít dolů. Hele. Jak to, že mi nedáš bloky? Oh. Bum. Echim. Ale už tě slyším konečně zase. Já jsem měla vyprvný. No, mikrofones. Hele. 3, 2, 1, sázím se, že Adam nemá ještě postel. Já jsem udělal ty. Jo, tak uvidíme. Tak. Tady tu zabiju a... Jo, dones mu vlnu a maso. Nebo si to nějak proveď, jak chceš. Nebo si to ne. A já to nepotřebuju. Víš, že visíš ve vzduchu? Má? Prej má, no tak jo. Tak už odmítá, když má, ale tak... Jak se to říká, vlny není nikdy dost, tak když Maser začne stavět s vlnou, jak to bývalo, no tak nevím, no. A nemá někdo vlnu? Jo, já mám. Kolik potřebuješ? No tak minimálně 8 staků. Ty už zas nemáš vlnu, Masere. Okej, okay. U kom to běžel ten zombik? Nejsi šťápnutej na hlavu, kámo. Vypadá to tak. To zatím řešit páni a dámy nebudu. Já vždycky, když slyším, že to zasyčí, ne? Tak, to je ta geodeta. Tadadá. Prej dále. Slyšel jsi to? Nebo dálek. A hlasuješ, jo? Já se na to nedostávám poslední dobou. Ty máš hlavu, nechceš? Zombajze. Wow.
taky. Já se těším, až se roztaje ten pitomej sníh. Jo, mám. Dej mi jídlo. Mám rotra. 4. Ne, 3, 4. Krát mi překáží. Kdo to psal vůbec? Ty nebo on? Já. Ježišmarja, tak na. Ty jsi mě dobře vytrol, nebo já jsem se i vytrolil, hej. Říkám, nemám jídlo. Proč si nedojdeš na to berisk u mě u baráku? Protože seš línej, jen to přiznej, i ve hře. Ne, protože tady žádné nejsou, víš, třeba. Aha, tak se podívej do bedny, tam by mělo být někde maso, nebo možná v peci, jak jsou ty bedny venku. Hele, řekl jsem ti, že si tam můžeš vzít maso, máš to povolený, to je zase něco jiného, to není hrabání ani zlodějina, jasný. Ale když tady ten dotyčnej není, tak se tam neleze, to je prostě, potřebuju dva kobly. Za šest, ne, počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 8 koblů tady na tu zeď. Ty budeš tak hodnej, já se musím odskočit. Jako hodnej jsem, ale nemám. Aha. Tak jo, tak já si skočím sem. Ty jednou kopneš, že máš. Jednou kopnu a mám jich 10, ne. Okay, to je málo. Ale jo, vypadá to dobře a tady jsi to ještě nedokončil, hele. Dokončil, tady. Teď je to dokončený. Ježiš, já tam... Tak, teďka se zasměješ, jo. Já tam chci dát koblu. Vygrifuju, prostě vykopu hlínu a dám ji tam zpátky. Dobrý, ne? Ty zas taky něco jíš, že jo? Proto neodpovídáš, to je mi jasný. Jsem říkal, že... No. To začíná být good, tyjo. Už se mi to začíná líbit. Ještě, aby roztál ten pitomej sníh. A tady tu... Říkal jsi, že nemáš dostatek hlíny? Máme ještě. Jo, a dám ti teda poskytnu tu lopatku ti daroval. Hele, máme tady prvního ledního medvěda, tyhle. To si udělám screen. To měl tak. Nedal. Nedal? Tak se ho zeptej, já jsem to psal, jestli teda ji nepotřebuje. Ale musím páni a dámy do kuchyně a chvilku, za chvilinku jsem zpět, jo? Za pochopení. Darma.
Tak jo, už jsem tady. Kuře udělané. Dopečené. Dobrý, tak si pohraj a já jdu. To jsi vykopal čím? Silktačem? Nebo jak to je? Jo. Okej. Okay. Ne, dobrý. Já musím zase vybrat hlínu. Co jsi to tam? Jo, to dej... To tam nech na stromě, no. To bude nejrozumnější. No. A koule někam vyhoď. Já je nemám rád. Do prčic už je zase vzal. Up. Tady ještě. A ještě gravel. Hoď to tam prostě z toho tarasu, jak jsem teďka dostavil. Díky. Tak a já hledám, kde jsou ty ploty. Já už je mám. No to by snad nemělo být to, ne? Aha. Je. Jeden. Už mi to nedá. Op! Jasně, masér spadne, jenom co si krkne, hej. Tady je nějak moc dlouhá zima, mně přijde. Taky se mi čudí od huby. Mně ne, tyhle. Čemu se zase tlámeš? Já si udělám š... Nebo děláš nějaký fotečky, ha? Já budu dělat čort. Jo, šortku. A spotky neděláš? Takhle. A? Drobná chyba. Jako mně se líbil ten, jak jsi mi ukazoval, jak jsem ti říkal, že jsem přesto dělal taky shorty a normálně jsem i natočil celýho Tomb Raidera. Víš, a se stříhal. Ale pak přišlo to, že to přestalo nějak fungovat. Je tady nějaký problém. OK, tohle hora musí jít pryč. Aha, ještě mi tu správnou lopatu. A s tou lopatkou se nedá shiftovat. No, teďka to bylo dobře. Yeah. Jenom zahučí. No, tak ještě kousek. To bych si nezbořil schody, co? Napiš mu, že za chvilinku se u něj zastavím u Adama, prosím tě, jestli tě můžu požádat. On chce pokácet ty svoje smrky, co mu tam vyrostly. No. A jenom tady dorovnám trošku terén, ať můžu dodělat plotek. To je název, já nevím, jak bych ho nazval. 7761. Moje, okej. Já
jsem mohla... Ale... Jo, máš... máš... Už běžím. Jinak nepokácím. Takhle se má pěstovat, to je můj nápad. A mít na to něco automatického, to by bylo good. Když já na to nemám místo. Hele, budeš tak hodnej a tam je jedna bedna. A já ti vyházím hlínu a ty to dej do ty bedny, prosím tě, protože ta hlína pak bude zas potřeba. Prosím tě, domé. Já nechci tyčky. Tak. Jdeme na to. Ta postav. Pravsa. A jedna, dvě. škoda, že nemám to. Já mám level 8 teďka, jenom za dřevorubce. Škoda, že jsem neměl, že nejedu přes OBS. Bacha, zombík. Hele, já jo. Já. Ne, to by bylo jako... To by byla šurtka, jak se říká, jako prasa. Tak. Okay, a ještě mi spadlo 26, tak kolik tam mohlo být staků, čekej. Jo, skočíš pro své plengy. Ty máš nějaký replay mod nebo co? Zas ti není rozumět, hele, chvilkama. Je to lepší. No, a to uvidíme. Teďka jsem ti rozuměl. Cože máš přilepenýho? Že na to by mám přilepený ten máš u Optifine, tak... Takže to děláš. Aha, nějaký program nebo co? To máš Optifine. No já... Tečko. Já mám Zoom, no. No. Tak, ještě tady. Ty vole, ty jsou nějaký speed... Pojď sem! Necho! No a máš hlavu. Vem si. Bum. Ale je málo saplingu, vůbec se mi to nelíbí. Pozor, kostíkova nezlo. Ale dělej. Bacha, creeper. To je jako kdyby se spšouknul, že? Jo. Ale chudák Adam, že jo? Vemte si někdo tu hlavu, je škoda, aby se despawnula. Já jdu stavět, tyjo. Nejsou saplingy, tak budou. Tady pozoruju drbou na rohu, ty vole, hele, nechte mi kravky ovce, jo, a tak. Neho, to je můj kamarád. Ne, nechám, on je zlobivý. Nebouchá. Nebouchá. Počkej, přijde soused a říká, on nebouchá. No tak musíš zaklepat, ne? To by možná šlo. Lol. To zničilo kámen. No, on to zničí všechno, pokud je to... Buď to bere jako krumpáč, protože jsme to dělali včera. Se štěrkem. S mým krumpáčem. A vezme to úplně všechno. Že jako výhoda, hodně to ulehčuje. Ale musí se s tím naučit, no. Je, Adam má už postel. Je ti blbě, že blíž sníh nebo co? Ale ty ještě
I see you. Koukej. Koukej. To si děláš srandu, dej to pryč. Tady to je skvělý. Počkej. To nejde? Je hele helper. Jo, ten tu dlouho nebyl. Je hele, Star. Je tu, kde seš? Jsi šel k sobě domů? Hej, Alexa, rož. Já ti dám jednu hlavu na. To mi tady objevil. Jsi na hlavu. Ve bratři v triku. Co si já myslím? Nemohu vystrašit. Počkej, já jsem měl ten první pohled. To je vtipný, stejně jak že tebě jde kous od huby. Nebo jako ne kous. A tvě tak. Ahoj. Pár. Tak, tohle by šlo, tohle by bylo. Jo. Ty moc nepiješ čaje, viď? Stream jako drží, koukal jsi na tom, na Twitchi, jestli to neblbne nějak. Já bych řekl, že je to v pohodě, akorát máš vyšší ping. Kdo má tady největší ping? Maser to nebude, 119. OK, koukni. Já bych řekl, že je to v pohodě. Kde jsem sebral kostě místo? Já chtěl nakrmit hafiky. Pojď sem. No. Je, oni porodili ješky. Kde jsou ty velký psy? What the fuck? Je to dobrý. Já jsem rád, že můžu streamovat na 4000 a něco jako. Mi někdo zabil psa? Hej, pozor na to. Tohle maser nemá rád, když mu něco rozbijete, hej. Pojď. No tak. Azore. K noze, pojď sem, ten je můj. Jo, dík. A druhý jde na procházku očuchat a očurat všechno, he. Já ho nemůžu nakrmit. To nejde. Tak až vyroste. Ale jednu kost sežral. Jak může jeden vlk udělat dva malé vlky? Jo, kde je zase ten velký? What the fuck? Je můj? No, tak si ho nech, no, ale tady ty dva mi tam... Ani rozhodně to. Jo, on se propadá do sněhu, ale tam je jedna vrstva, to je vtipný. On se umí zmenšovat. Jak mu to dám? Teď to nejde. Ty jsi mě ochočil. Že jo? Jasný. Ne, to by tam musel mít červený obojek a ty vážně si vypadá, to je vypadá normální. No, tak pojď se na to podívat, kdyby to někdo klipnul aspoň na Twitchi, jo? Chvíli se budem dívat, jo? Hele, je mimo sníh, jo? Teďka už je malej, když je ve sněhu. To je vtip. Vidíš to? Jo. Hej, a jak to, že nevidíš tu můj armor? Protože ho nemáš na sobě. Mám ho na sobě.
No tak každý to vidí jinak, no ale to nevadí. Menší defekt. Každý vidí psi jinak. Jo, přesně. Kdybych mu dal tu poslední kost, co má. Nedávej mu nic, já chci mít dva pejsky aspoň, nebo aspoň jednoho. Te vystavím a nebudu říkat, kam je budu dávat. Tak, hotovo. Vymalováno. No, zavřu je do jeskyně, ne, si dělám srandu. Takže, tohle takhle nějak zůstane. To musí být pryč. Super. No a teď... Když je tady tuna sněhu a já fakt nevím, kde jsem začal stavět. Jo, jasně, ještě spadnu zpátky dovnitř, tyva. Ty jo. Tu komplikace. Pes dostal do loď. Tak ho tam. Tam mi nevadí. Já ho nemůžu zničit. Máš smůlu. Máš smůlu. Tady ti dám zombie hlavu. OK, Maser se ti vysměje. Tak. No. Všichni mají psy, začnou chytat hlavu. Všichni mají psy. Jo, teď je taky mrňavej. Je takový kiju. Já to nemůžu natočit, mohl bych, no, ale nebudu to dělat. Tak dívej se na to ovce. Co? Dívej se na to. No dívám, no. Já to... Co mám vidět? Nezdržuj, musím pracovat. To se z něj stane myš normálně, hej. Já, už tě kousne do zadku. Tak co, máš to? Se líbí, že aspoň ty cesty nezapadávají, což je trošku nesmysl, ale dobrá. Tak. Já jsem chtěl... Tady se běhnu ke stolu. To je kousek. Sadím se helmu, ale černý brýle ne. By mi nezmrzla hlava. Tak jo. Trungy. Yeah. 24. To mi bude stačit taky. Vždyť víš, že budeme muset někam na písek. Což teďka nebude problém s tou Hadesovou lopatkou. Jsem dostal. Ale ještě aby Adam, když říkal, jako neříkal, ale psal, víš, že má. By bylo dobrý se podělit. Jo, ale psal, že jeho lopatka, že... Aha. Dobrý, tak to je pochopitelný, to je jeho rozhodnutí. A já jsem rád, že mám aspoň já. Když jsem to chtěl, schodiště. Už to tady začíná být. Žasu slepý. Já nevím pořád, kde bere tu hlínu, já potřebuji větší a větší inventář, hej. Hele, víš, co můžeš udělat? Prunk. Bo já to udělám nejdřív sám. To bude rychlejc. No nic, já půjdu. Jo, jasný, v pohodě, chápu úplně, měj se. Ne, to nemyslel, já půjdu dělat. Jdeš pracovat k sobě, OK. Dělat víc farmu, bude mi tady můj dogo 2. Podívej se na ten, jak já jsem natočil to krátký video s těma ovcema a prasatama na YouTube a zkus to udělat stejně. To je fakt i jako... Železo máš, tak hopry, bude se ti to rovnou ukládat. Nepotřebuješ na to moc extra místa, bacha pavouk.
Když už to takhle udělalo. Jo, já snad... Já nemám rád to syčení a prskání, víš co? Asi prostě nemůžu pomoct. Tak. Creeper. Takže jak bychom to stočili, tohle nechám, tady to. Jsem zvědavý, co mi to udělá s plotkama. OK. Kousek. No jo. Pardon, já se musím utnout. Nemáš nějaké moci. Ty vole, takový záchvat kejchání, co jsi říkal? Ještě, že to ostatní neslyšeli, jak by přišli po uši? Ne, vůbec. Vůbec. No, ty jsi to slyšel, protože já tě nemůžu mutnout, to nemám na to klávesou. Co jsi to chtěl? Pro už pejska. To pro pejska kosti, ty došly, no. Tady máš sníh, to ti musí stačit pro něj. Ne, rotten flesh. Nemám. Jo, mám, ty jsi nenažranej. No, vypadně, přicházíš mě ve výhledu, ve výpočtech. Jež? A co když? Vlastně. Ne! To snad ne. Okay. Další oprava. Jsem zase na to pozapomněl, hej. Jo. To je jeden plotek. Přidat. Já jsem to chtěl udělat takhle. Je to ještě o jeden. Jasně, spadni, master, spadni. Vole, spadni. Hrajem, vole, padni. Prostě nemám chybu s tím sněhem, jak ten pes tam chodí a se zmenšuje a zvětšuje. Jo. Válně, jestli to bude fungovat takhle, to mě tak zajímá. Ne, dobrý. To nefunguje. Vadí. Dome, ty dvířka si udělal, prosím tě, jedny, aspoň. Měli by tam být, jo, dík. To je zombíci tady obtěžujou. Ale já se jdu vyspat, výjimečně po delší době. Hop. Easy. Tak my jsme jenom čí na serveru. Helper se nepočítá. Já mám slušný ping, což jsem rád. Se speříčkou je to úplně něco o něčem jiným, jo. Já mám pak. O. Fajn, Adam se... Adam se docela rozjel, já se na ní za chvilku půjdu podívat, jsem na to zvědavej. A co jsi to říkal teďka, co máš jasně? Že... Můj dogo... No. Tak. A do prkenyho hrady, víte co mi chybí? Všech. Musím vyběhnout až do posledního patra. Víš co jsi mi přinášel? Takové taky drobné kamínky. Kde jsou? A jsou tady. Jo, jsem zapomněl ti dát. Ne, já už je vypotřeboval, tak musím běžet znova jak troba. Tak? No. Kudy to je nejrychleji studie? Už máš zahrádku? Dík za odpověď. Tak až si postavíš, jsem zvědavý, komu zamrzne voda a komu ne, jo? Já vím. Ten fígl, na který jsem přišel, je docela fajn. By mě nikdy nenapadlo, že takováhle fičura stačí.
To by bylo. Rochtej mi tady. Teď to zatím řešit nebudu. Ale nemusel jsem si toho kurde brát tolik. OK. Jo, já chtěl ty plotky, dvířka. Kam to běžím? Jsi neviditelná, máš potion neviditelnosti, to je jasný. Ne. Ne? Ne. Tak co máš? Ty mě nevidíš? Ne. Vůbec. Ale na to nemám teďka čas, jako rád si hraju při běhu, ale hledám ty dvířka. Moment. Přímo před tebou jsem. Nejseš. Tady. Ježišmarja. Já koukám přímo před tebou jsem a já koukám takhle, tady u beden a ty stojíš tamhle nahoře, no tak to je trolling. No, tady máš. Co to je? To mi dej do bedny tam nahoru, prosím tě, vedle... Jo. No, před barákem prostě. Tak, o kolik to bude dobrý, abych to posunul. Kde tady bych si představoval dvíř. Paráda. Když možná jedny by mohly být zde. A jedny... Jednou. Bum. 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 Ty se zabíjíš schválně. A mě to už... Jo, to jsem taky, říkám. Proč se zabíjíš? Proč každou chvíli... Ne, proč se zabíjíš? Proč jsi každou chvíli mrtvej? Já schválně skáču, já nevím, co mám dělat. Tak hraj Minecraft, něco zkus postavit. A já nevím co, já se bojím, je to těžké. Tak to nehraj. Já nemám žádnou fantazii. Chápeš to jako. Tady nikoho nic nenutí, proto je ta hra tak úspěšná, jo, i když teďka už má nějak jako trošku slávu za sebou, no a co? Tak. Tohle. Cože? Jak to je... Buď se koušeš, anebo to děláš schválně, já nevím. Nevím. Je to dobrý, nebo? No, zatím jo. Tak. No tak, Microsoft dělal web a pravidla, že když někdo udělá mod zbraně, třeba... Koušeš se, zkus se odpojit a připojit, prosím tě. Funguje? Teď to je dobrý, ale zkus to zopakovat, jestli se zase budeš gribat. Takhle je to lepší? Jo, teďka je ti rozumět. Takže tak tady... Tak já jsem si trochu jinak napolohoval. Aha. Tady jsou tyhle... Aby měl mikrofon víc. Vycu pusy nebo něco, jo. Jak to jde? To udělal tady. Poprčit. Přesně. Praha prčic... s kamenem, já bych si rád šil ten krum. Kamenem? A kde bych chceš... ho potřeba půjčit. Počkej, a kde chceš kopat? U sebe. Jak vydrž? Máš ještě nějaký sklo? Já nevím, jestli podívej se mi v mý base, jestli tam nějaký sklo, jo. Potřeboval bych aspoň jeden stack. Tak to nebude problém. Takhle to udělám. Tak to asi bude. Nebude to problém, bude to problém. No tak když tak, kdybych si aspoň pamatoval do Prkeny ohrady. Jak... Toto.
Tohle tady nebude, nebo nebudou Jo, bude obě. to problém. Jo. Protože já nemám... A tak si kouvi, tak si půjčím aj tu lopatu. No jasně, no. Hele, já tady jenom si naznačím nějakou strukturu. Jo. Think, zase někdo z kovadliny, jo. Tady to, tady budem muset být troch. Ty. Dva, tři. Dva, tři. Jo, ono mám mi... nápad. A co je, jaký máš zase nápad? OK, pojď nahoru. Já vím, že se to dá spláchnout, no. Takže to je jenom na chvilku, no. Jo, já to nepřeskočím, hop. Tak. Parky mám rád, ale parkurista nejsem, paní a dámy. Zas ten strašlivý sen. Otoč to. Strašný sen. Ahoj, vítej. Přeju krásný večer. Crazy Gamingu, já vím, já jsem včera právě koukal, ale nevím, jak se tam dávají, na koho by se měli lidi dívat, že jo, už jsem to zapomněl. Já jsem to přehnal, že jo. To tak. Takže. Tam je, tamhle bude nějaká brána. Tady budu muset, tady, abych mohl vcházet, to ještě musím domyslet a já... Prej, no nějaký smrk, ne, dobrý, já mám Darkwood, jsou to, jo, to v pohodě, tak. Jo, vodle... Jak je to tu krásné. Tož, tož jo, no, jungle dřevo, okay, ale to není jungle dřevo. Jej. Tak fajn. Já potřebuju, co já to mám? Smrkový dřevo. Takhle. Mohl bych si počít ten... Jo, vydrž, vydrž, přemýšlím. Čekám. Přemýšlím za chodu a ono je to pro mě někdy složitější. Na dvě to bude stačit. Ty kráso, tohle mě fakt jednou vyrageuje a všecko jako. Ne, tebe to zrakví. Mě to zrakví, no, tak jako. No. Taky možná. Takže takhle. Mi bude v oko, ale mě to nedá. A jo, to je. Nemáš jeden smrk, blok? Prkno? Ne. Tak to udělám takhle. Dobrý, už ne... Ne, to je dub, ne. Ne, to je smrk, ok. Dobrý. Takže. Se někde vy... Kam jsi to dal? Tady. Kde? Aha. Bylo to v té... Až napravo, nebo kde? Tady jo. Jak stojím? Dobrý, teďka to neřeš. Tak, tady by to byla blbost. Jsme salaši, jedna rodina, táhneme za školu a jedeme do kina. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jsme salaši. Co děláš? Vystavujte se nahoru. Teď já dělám sloupy.
No. Raz, dva, tři. Čtyři. Čtyři. Tak. A jdeme. Jdeme k tobě. A já to musím obejít jak to, jak slepice, co tady běhá. No, tři v jednom. Bych nečekal, že se budou stakovat taky. A máš kostě. Jo, to vidíš. Já mám šípy. Já tak. Hele. Tak. Jdem k tobě, ale musíme se dostat na cestu. Já se mezi tím podívám, jak si tady Adam vede. Co to bylo? Mrvě. Že on to tady má jak v tom, jak v Luna Parku. Zajímavý. Hele, máš ten obsidian? Ano. Tak tady doděláme tu bránu. Že... Až to, já ti půjčím, aby si mohl natěžit. Ty chceš těžit tam, jak jsme byli včera, ty jo? Jo. Ne, já si půjdu dělat farmu. Tak jo, já chvilku budu avkovat, mě to nevadí. Hop. Tady se to pak ještě musí upravit. Jak se to vymyslí časem. Já mám nějaký nápady. A občas jsou i... Tak rychlý. Tak kam chceš jít? Ukaž. Pojď sem. Ty mě nechce utíkat. Už utíkám. Jo, ty chceš vykotlat tohle? Hej, on to tady zmrzlo. Dobře, tady chceš jutat. No, tak fajn. Pojď, tak... pojď. Počkej, tak já mám, a ty budeš sbírat, jo? Pojď sem. No tak já tě nechápu, tak co, proč tam čutal? Tak, dívej se, dej mi to, dej mi ten ukáž. No tak nejdřív mi ukáž, kde chceš jutat. Pojď sem. Tam... Tady, jak stojíš, jo? Takhle. No. Tak já dám turbo rychlost, co ty na to? Já spíš teda chci dělat jenom tady toto a pak si udělám jenom spawnovat. Dobrý, stačí. Okej, okay. tak si ho půjč, já budu avkovat, ale ať seš, abych tě viděl. Si dám malou pauzu. Teda pokud budeš na kameře. Jo, když... Pamatuješ si to, když dáš shift, kopeš jednu řadu, jo? Jo. Fajn. Já jsem to nedávno, je to 14 dní, co o tom vím. Hele, zebral jsem ti žele, co jsem měl. Tak já ho donesu Adamovi. Určitě nebude mít ani lapis. Jo, a jeden enchanták by mohl stačit, ne? Když bude kompletní. Pak se udělá nějaký centrální třeba na prostředku, když bychom se někde pohybovali. Co myslíš? Bylo by to dobrý, ne? Bylo by to dobrý. Jo, než vyskáču tu hlínu. Turbo, rychladlo. To je turbo. Já, proč jsem říkal Michal? To je Adam. Nebo jsem řekl Adam? Jsem stál z Bobley. Že jsem řekl Michal? Jsi jistý, ale asi jo. Já jsem taky z toho Bobley. Kdyby on tady nemá žádný dveře. Jako to tam mám. A on nemá ani bednu? To? Je Adam už to... Já mu to můžu dát? To můžu. Já mu tady dám bednu. To je nejrozumější.
sklenky. Dělat ne. Co dělat? Craft. Tak. Zanechám mu tady dárek. Víš, kolik jsi vykopal toho lapisu? Tak a půl, jo. Nemenoval jsem to, nemenoval jsem. Co? Krumpáč. No, krumpáč neřeš, ale hlavně ho nerozbij, máš ho půjčený. Jo. Protože to nezměnila ani jedna důra. No, teď jsme s ním těžili přes hodinu a já jsem ho sežral, že jsem jel tak rychle. Kolik tam, možná 10%, 20? Já jdu udělat aspoň tu bednu, to je bednu, ten portál. Já chtěl gresku, jakože, gal. Ale máš tady počítání, 3x3 je kolik? Ty, zase se vykýbil vás to s hlínou. Teďka bych ji docela jako, jo, použil. Osm. Lakere. Nelakuj, prosím tě. Teďka nevím, kde mám být. Chvilku potřebuji dach. Vlezl někam špatně. Ty jsi mě nabendil na tu... Nemáš tort. Torčky mám. Mám jich pár, kde chceš dát? Dobrý, mám. Jo, tady ti budou dropovat dolů někde. Aha. Bude to kotva. Já ti dám aspoň 3, jich nechám 10. Něco vidět. Tři a já si ji nechám. Tak já jich víc nemám, že jo? Taky diváci vidějí, že něco děláš. Ne, že já pořád něco. Víš, jak se tomu říká vojerství? Takže ti to tady bude padat? Karolinice. A tak to budeš muset dát ještě trapdory. Já vím. Aby si jenom... Já jsem si udělal takový kontrolní... Vyzkoušel jsi to, jo? Jsi někde nahoře. Teď jsem chtěl říct, tyhle, tady máš ledničku. To mě tref teda. Chceš? Já mám blok. Ne, dobrý. Ty. Tak nějak jako ne. Že se tady dobře hraje a jako staví, když si tak vezmeš. Víš, jako myslím tím způsobem, když... Ty vezmu... Mám sebe komunitu. No, a tak je tady klidná komunita, dobrá. Není to nic, hele, tamhle to, tady se... Jak mě spektej? Teď jo. Ty veš... On nechce být to? Ve zprávách. No, ups. To podle se to zabrou, poparat. Andesit, ten se mi hodí. Jo. Saď si psa. Jej, co kameruješ ty? No já mám jenom dalekohled, tak nemůžu. Kolik tady chceš mít spawneru? Mám zatím jeden. Jeden. Tak on bude stačit, že jo? Prozatím. Ale nech si když tak jako, abys to měl trošku prosklený, kdyby náhodou. Nějaký průchod.
nevíš, kdy se to třeba rozbije a budeš se muset vejít. Tak. Pejsku, tady to zase schoval. To je ta zima. Už je teplej teda, když se podívám, ale ta zima je strašně dlouhá, ty jo, teď koukej, jo, teďka. Jo, je teplejc, teplejc, minus 10. Minus 10, no. Teďka je tady 24.1. ej. Tak když to vezmu, jako kdybych byl v tom světě, kolik, 5 dnů, týden uplynul, to je prv. To je jedno, no. Hele, já jdu domyslet, vymyslet, jestli sekírku mám a podívat se, jestli mi narostly smrky. Protože budu potřebovat a hlavně musím podívat do batohu, akácii jsem chtěl zasadit. Tak ať tady neavkuju. Hlavně dej pozor, nebo tě odstřelí i... Nebo já tě odstřelím na, na měsíc. To je, postavíme raketu. A poletíme na měsíc. Já musím dodělat aspoň tu. Lopatku mám. Vníka taky. To ne, poběžím, jsem línej teďka. Naběhal dost. Kdy bude únor, paní Jana? Mám tady Darkwood, jenže já potřebuji zjistit, jestli mám sklo. Kam asi chvílí. Pitičky nevím. To je tady? Jungle dřevo. Bych mohl zkusit, to by se mohlo hodit. Tady je birch. Bych tam eventuálně... Jo, to bych mohl použít taky. Akácie, 3 saplingy, to někde vyplácnu. Hlavně fakt dej pozor, další krumpáč už nedostanu. Železo. Trochu se dostanu. Já už musím dostavět taky střechu, teda. Musím pohnout, já jsem tady všude okolo. Ale střechu pořád nemám. A všichni mají třeba střechu a jiné věci. Mám... Tady jsou schody. Tady by měly být někde další. Jo, ty by mohly být zde, páni a dámy. A pod... Já nevím. Hop. Ne, nepadej dolů. Jo. Homecrafty a... Proč já mám pořád tohle? Ale už. Já vakáci, ty jo, jak já ji nezasadím. Vyhni se. Ta ovce tam normálně vejra. To nějaký smrky už vyrostly, ale není to nic volného. Tady zasadím zatím tu akáci. Nevím, jestli poroste ve takhle, ale mohla by, když už rostou i smrky a duby. Ne. Zase přetížení 3G. Chvíli počkat.
Tak páni a dámy, trošku vám představím svůj modpack, na kterém trošku jako občas pracuji, až se to čte. No, pokud se tomu bude chtít. Jo. Takže. Ještě chvilku. Jo, už to je. Tak. Chvíli se to bude drbat. Samozřejmě... když položím sklo... To se mi nepovedlo, nevím z jakého důvodu. Já jsem to měl dát před to. Tak, mám prosklený... Tady by to mělo být vidět. To ani nefunguje. Měl bych mít prosklený věci. Prosklený dveře, je tady asi 110 modů. Různý věci. Tak dál, kolik mám třeba předmětů u sebe. Jo, celkově všude. Tamhle je krásný, jsou tady i takovýhle dungeony, plus ještě různý města a tak dál, je toho tady strašně moc. Já bych řekl, že to bude docela stačit. Hrady, tvrze, jo, tím pádem se můžu částečně i inspirovat. A teďka už se zase dostanu zpátky. Multiplayer. Dume, to by to zase spadlo. To. Halo. Váš telefon. No. Okay, jsem rád, protože já si připadám... Já si pak připadám zvláštně. Když nemluvíš. Když nemluvíš, no, tak jako... Proto jsme na Discordu, samozřejmě chápu, když něco děláš nebo tak. Ale od toho je ta komunikace, že jo? Já jsem v zápalu... Já jsem v zápalu rozbil zase cestu. Ach jo. A... pravým tlačítkem? No nevadí, to opravíme. Když dám nad vodu sklo, tak... Když dáš nad vodu sklo, tak se nic neděje. Tak bude jakoby okolo to, ta voda a pod tím, ne? Musím naučit s tou lopatkou, hej. Takže mi to nedá. Proč mi to grifnulo, nebo jako by odstranilo bloky? Takže na tom je sníh, na to si dej pozor, až budeš mít Hadesovu, nebo to Poseidonovou lopatu. Kdyby ti náhodou spadla. Já bych mohl taky tady na serveru vymyslet ten jeden svůj nápad, takový cestování na něčem, že nasednu... Že nasednu na něco, vezu se dolů a vyjedu nahoru. Ale nevím, jestli delfíni nepochcípají, že jo? Je to právě závislý na delfínech. Ale skurde. Tak kde je ta branka? Tvoje... Tady to by mělo být. Tady hodím takhle pryč. Tady hodit ten spavn. Video, audio. Já jsem slepej. Tady. Ok. Ty můžu malinko stlumit. Ty bavíš. By to mělo být. On si pryč. Jo, se tu. Ježíš, já jsem si vzpomněl, říkám, kde mám krumpáč, teďka jsem si vzpomněl. Byl jsi zabit čarodkou. Že máš půjčenej ty?
Já ti s tím, když tak skočím za chvilku helpnu, jenom tady dodělám schody, víš co. A sklo nemám. Když se spavnují, věci tam taky padají, moje. Fajn. Aktivit. Tak musím ještě nějak dořešit ten zvuk a to ostatní, víš co. Dneska jsme stihli akorát to důležitý. Ten ovladač k grafice máš už? Ne, to jsme vlastně říkali. No, ale zvuk ti funguje, takže bys tam měl mít takový oranžový reprák, ne? Bílý. Tak se pak na to jukne. Tak, to by šlo, tady mi to nějak... Proč? Ty roky vypadalo... Tady se to nezazelená, protože to nejde. Nevadí. To bych měl připravený a tady, kde je ta branka? Tady, tak. Já musím vygrifovat ručně jeden blok. Elina. Alejna není. Prkeny potřebuje jeden blok. Nějaká ale jiná. Jiná hlejna. Nebo jiná z hlína hlena. A pak nakonec toho vyleze Helena. To je taky možný, tak. Tohle tady nesedělo, takže to musím dělat takhle. Já to už vyšlo. A já jsem se chtěl podívat, jestli mám vůbec to sklo, a nějak jsem zapomněl. Akácie jsem zasadil, jo. Já nevím teda, proč se to nespoň. Hele, on je tam nějaký interval, jo, taky. Interval, že jakoby spadne jedna vička ze... Za nějakou dobu, no, a taky... Nevím, jestli to musíš mít ve vzduchu, u prasat to bylo, že museli, že mohli být ve vodě. To... Hlavně se pak podívej na to. Jakoby vička se mi spavla, je. Jedna. Jedna. Už. Jedna. Ta mě zabila. Měl mám tu... tady zombíka na tom. To jsi měl tu prémiovou víčku. Asi jo. Mám tady... zombíka na tom. Měl bys to mít nějak osvětlený, abys tam neměl zombíky. Jo. Já snad nemám. Já už snad nemám sklo. Mě napadá, jestli není dole. U mě se vypaluje. Jo. A já bych měl mít snad někde, ale nejsem si jistý. Když tak skočím do klasického Wordu. A jdu si něco. Jaký potřebuješ písek, ne? Nepůjdeš na písek se mnou? Kde uhlí? Kde si je ten? Je. Jasně, udělej ze dřeva stone bricky, jo, ze schodu, z březovýho. No, milem vzal, hej. To mám bugy, nebo tam v tom spavneru není... Já tam hnedka jdu, vydrž. Ona se mi... Tak já si koupím maš spavner. No. Vyleze z toho víc spavner. Spavne si jedna víčka už tam není. Počkej. Když tak v nejhorším, když no. Máš nějaký bug, tak je dobrý napsat na Discord, víš? Dát si tam ticket a ono se to pak jako řeší, neboj se.
napsat na podporu. Tady se vždycky všechno vyřešilo. I v první season, když to takhle vezmu, běžím k tobě. Já jsem moc ní. Tak ještě tě akorát musím najít, já to si zhruba pamatuju, kde to je, už tě mám. Pojď, já se na to podívám, jak to tam vypadá, kudy se tam leze. Tome. Tady. Já se vydělávám na další. No jasně no. Já tam nevidím, že jo. Tam si dělám. No, máš ještě? Já mám když tak dřevo, počkej, na. Já už mám. Jo. To nevylezeš kvůli tomu. Kvůli no, tra... Jo. Do prčice, já jsem tam spadnul. No tak. Vylezu. A kde máš ten spawner? On říkal, že jsem ho zničil. Ty jsi ho zničil? Jo. Takže už ho nemáš, jo? Ne. A to jde vykopat si oktače, myslím. To jsi měl nechat, já jsem chtěl sem přijít a jestli jsi ho měl blbě, tak kvůli tomu to, ti to třeba nešlo, víš? Levitoval a nebyla tam, netočila se uvnitř. Hele, musíš brát taky ty moby, že jo? Někteří se spawnují ve vzduchu, někteří ne, někteří na zemi. To je no jo, pras... ale ona se spawnula. Já vidím, to nějaký bugnutý. Hele, já jdu na spawn a jdeme natěžit písek. Potřebuješ ještě krumpáč? Ne. Až jak já jsem počkej, já jsem těžil. A mám já ho ty... Jdu natěžit pár staků toho písku. Že nějak ty můžeš kopat lopatou, já můžu. No jasně, no, to jde taky. Tak si ho zatím nech učenej. 22 glásů a... Tak si ho zatím nech půjčenej. Okay. Jo, sice to bude pomalejší, ale hlídej ho, ať se nerozbije. A jdeme na spawn a do klasika. Někde najdem písek. Jo, chrčák. Dám prostor, tohle to dáme pryč. Pak dodělám ty schody, páni a dámy. Normální svět, jo? No a jsem spawnutej ve smrkovým a v zimním biomu, pecku. Ale na pravé straně asi kolik? 300 bloků? 150? Tak je nějaká pláž. Mám. To je pak na mě portní. A nebo můžeš dát lomeno RTP, jo, to je náhodný spawn. RTP. Random svět, víš, asi. Random teleport. Jo, mám písečnou. A mám i vesnici hnedka, ty kousek, docela hezkou. Ty vykrade, máme batoh, víš to. Portni se na mě, ty to přijmu. Jo, ale já tady mám hrozně moc. Dobře, tak já jdu těžit mezi tím, až si to rozmyslíš. Tak mi dej vědět. Já mám už.
Se líbí, jak ten písek padá, ne? Fajn. Já už mám taky. A jo. Tak sbírej, já ti s tím pomůžu malinko. Teď máš taky nějaký písek. Tohle mě právě na tom baví, jo. Když můžu s někým spolupracovat a stojí to za něco, jo. Tě celkem. Můj kamarád teda nerad spolu. On nerad hraje ty modovaný. Tohle ty ulehčí. No. Hej, pojď se na něco podívat, tohle je rarita. Okay, ne? A jo. Tak teď se odsaď musíme dostat. To je trošku problém. Já to vidím tak. Okay. Já jdu vyplavat. Mm-hmm. A jdeme trošku probendit tu vesnicu. Zajímá schválně, jestli tam bude něco good. To vesničení. Hele, za 15 uhlí emerald, to je good. Já mám jeden emerald. Urnejský, pojď tě vykopnout. Já mám takovou vykopůlku baráku. No, ale jako hezká vesnice. A nedaleko jsou nějaký velký jeskyně, hej. A mají tady i někde vpravo na moři, to je snad na vodě, zahradu. To je jakým směrem? Rovnou za nosem, ok. Kde mají dveře? Tady až. Kde už jsi byl? Dýně. Jo, a co to tady pěstujou všecko? A obilí a jinak nic moc. Bíráš sklo, nebo to nejde sebrat? Sklo nejde. No, tak protože tam není ten, že jo? Já mám emerald. Chceš brambory? Já mám 16. OK. Jak tady nic není, jo? Okay, já jdu vyházet ten binec, co nepotřebuju. OK, doslova nic. No jasně. Tady jo. Prosto. Mám jeden led, nevím kde jsem ho sebral, asi jak zovykop. Ale rád bych knihy. Jestli tady mají knihy. Ty vole, teďka jsem vyhodil jeden stack písku, jsem ty čuda. Takže. Doslova nic tady není, koukej, doslova nic. No není tady nic, ale tu vesnici nemusíš ničit, jenom ji prostě vybrabčíme. Ale půjdeme rovně a zahni do... Půjdeme rovně a... Jo, počkej, dřevo. Tak to jo, tak to... Jeden barák teda, jo, jeden barák, jo. Jo, já to tady trochu... Skulturní to, prosím tě, víš co. Tak, a... musíme, no, vidíš. Tak, bum. Ale jako kdyby, hele, nikdo to neviděl, jak to ničíme, jo, nic tady nikdy neviděl. Ne, to byla katastrofa, normálně vodní zemětřesení, jo. Tam. Tak jo, tak jdem. Ne, tady žádný barák nebyl, víš? Ne, nic. Ale půjdeš rovně a zahneš doleva, jo, tamhle písek. Pojď pak za mnou. Jo, akorát. No, jsem zahnul nějak blbě, to jo, je to možné. Tady, tudy. Ukazuje nějak divně. Ne, počkej. Kde to je? Tady, jak jdu. Jo, akorát já mám... brainstorm. No jak jsi byl u toho baráku, co jsme byli v oba, tak půjdeš rovně a zahneš doleva a ta cesta je v ledu. Jo? Jo. Hej, jsi to pokazil. Já to pokazil, jasně. Jo. Tak a sbírej. Bíram. To místo, jo. Tyčky bych mohl vyhodit. To
To je zase, kde jsem sebral vít. Ahoj. Čau. No, na level 11 horníka, já se tam pak budu muset podívat. Ale ten krumpáč si budu půjčovat častic, už mám level 5 horníka. No. Ale potřeboval bych helpa, abych se odsaď dostal, jo? Jo. Jsem se trošku podkopnul. Rozhodně vím, kde jsi. Rozhodně, ahoj. Pojď mi sem aspoň jeden blok jenom. Tam máš. A nechci... Máš vyskočit. Hop. Prej můžu, mám nový recepis, můžu dělat slabý zdi. Je celá velký ten pískovec. Pískovec odbec. Bere všechno, to mi líp. Já mám i zelený bloky, ej. Jo, další level. Co? Ne, odpověděl jsem dobře. A. Tak jdem se podívat ještě někam jinam. To stočíme tady přes ten smrkovej háj. Tady někdy půjde nějaký hráč, ne, jak. Ale to je jedna ku ničemu, jako jo, když to takhle vezmu. To je čistě náhoda. Čistě náhoda. OK, hele. Počkej, já si sednu k tobě a pojedeš rovně, pojď sem. Jo. Tady okolo toho smrčí. Smrčí. Já jsem... No, jeď. Jedem? Jo. Já ti pak řeknu. OK, tady je dost. Já jsem dobrý řidič. No, ono to ani na mapě není vidět. A jo, protože tady jsem. OK, já musím... Já teďka dělám šoféra za tebe, OK. Tam nepr... No, tak já parkuju. To je, když jedeš s vrtáčem. Mhm. Ne, pojď sem, dívej se. Hej. Představ si, že jdeš, je tady něco. Nechci sníh. A dívej se. Moment. Tady na mé přehlídka krumpáčů. Tady viděli můj krumpáč. No. Já... Hele, já už mám na těžino, takže... Ale z Gutedom... No a musím pošetřit lopatku, protože už je v půlce. Dívej se, to jste neviděli můj krumpáč. A už do toho běháš taky? Nebo ne? Já si tady jenom dodělám pár levelů horníků. No natěž si, hlavně ať je to... Trochu si udělám svět. Jo, pak mi dáš krumpáč, jo? Do bedny. A já si musím udělat item framey a vystavit si to. Protože abych věděl, že to mám na tom určitém místě. Tak já jdu home a jdu vypejkat. Domů. Tak. Tady není uhlí. Kde bylo uhlí? Kde bylo uhlí? Tady je uhlí. Tup. Písku. Kolik máš na levelu horní? 11. Teďka musím dát jobs, abych si vybral odměny. Možná, že už tam budu mít i Hadesův klíč.
Co je ten poslední? Poslední je průzkumník, ne, rybář. A pak je tady řemeslník, počkej, kouzelník, já... ne, úplně no, máš poslední, tak tam máš ty odměny, že? Jo, počkej, já myslel, že to, ty bavíš o... Já tak. 20 000 odměna Poseidonu v klíč. Je 24 na horníkovi. Teďka mám 2000 odměnu a 5000 a jeden Hadesu v klíč. Fajn. 2000. Kup. Se podívám, jestli to na to. Trevor Bec, 8, 1500. Stavitel. Ostatní už tam nic. Páč. A... Zem. Natěžím si chlap. Tak to by bylo. Mám ten engine. Mám 82 600. To je dobrý. To mi líbí. Horší je to s uhlím, takže počkej, mám tady nějaký dřevo. Darku. Trunk. Logi. Peču si dřevěn. Pořád ještě něco vypejka. Právě, myslím, je ten problém. Jen, nic. Ty stejku. Hele, já mám dva Hadesový klíče. Mě je zima. Je ti zima? Jdeš domů. Pod deku. A já tady mám ty. Hop. Vzít saplingy, protože tam je to pohto. Tak to nebudu komplikovat, prostě plně uhlím. Jsem protížil skoro celý biom. Joj. Je 11. Teraz vím, kdy jsem se bral 13 torčí, ale dobrý. Ale musí ho odstačit. Nespále potřebný materiál. Vody. Level 11 hory. A i pak do ty venkovní bedny, do ty malý mi to dej, jo? Tak o ty dobroty potom. Ale budeš si ho muset opravit. Ne, když ho necháš, on se opravuje po určitý době, jestli jsi to nepřečet. Tady vůbec. Hodně. Jak to řekl, je to marný, je to... Jsem sebral 6 klíčů najednou. Nevím, ale... No, tak moc krát děkuju, já už asi vím. Zatočíme, jo, gamble klíče jsem dostal. Ej, ty máš taky, podívej se do inventáře, jestli tam máš místo. Tak vyhoď nějaký. Tak vyhoď jeden stack někam. Nemám. Jo, takhle. Já ti dám. Jo, mám 6x. No. Akorát mě si vyhodil. To tam totiž nemůže pak přijít, že jo. Si dáme tu dom. Hlavně se pak vyčistí, než půjdeš na boxy, jo.
hodit. Jo, to se prohodilo. Tohle už je moc. Já bych bral ty Hadesovy lopatky, teda Poseidonovy. Jsem mohl takhle skrčit a jenom třeba jednu vrstvu. Víš, jakože máš dvě, jak u toho krumpáče, jako když máš dva krumpáče. Uh-huh. Jako hello, fajn. Everybody. Fajn. Takže, první. A tři. Ale kachna okolo letí. Ok, 300. Je, yeah, jestli ti padne 50 normálně, tyjo, tak to je fakt nehorázná, nehorázná tam. 500 mi padlo. Taky záleží. 500 taky není marná. Já, proč já to dělám ručně, když tady mám ještě... Ok. Ty ty klopatky. Od tebe. Však já jsem brečel, že jsem měl třeba jenom kamenný nástroje ze začátku tady. Bylo šílený. A než jsem našel první diamanty úplně, tak 4,5 hodiny. A kolik jsem jich přines domů? Víš to nebo ne? Dobře, já nebudu napínat, donesem jich jenom 13. Tak. To by bylo... Trochu jsem... Největší. To zase laguje, že jo? Bylo 500. No, teďka se nelaguje. Když máš mikrofon dál, tak ti to začne blbnout. To je jak dej, někdy můžeš vyhrát nulu. Někdy 500. Za to, že to bylo za free, tak... To dostáváš odměny jednou za čas, tak... No, ok. Tak. Daily, jestli jsi vybírá, tak budeš mít až za nějakou dobu, že jo? Ale. Hele, tak mám tady písek, kam ti ho mám? Já mám dostatek písku, ale ty si nech písek, proto jsi šel se mnou, chápeš? Jenom vyběhni nahoru, jenom vyběhni nahoru a do ty malý bedny venku mi dej krumpáč. Jasně. A já vlastně mám ještě ten Hadesův. No. Ale jestli máš nějaký kobl, potřeboval bych tak minimálně, no stačí mě tak. Ten jsem vyházel. A, tak ví. Jo. Oni, paní mami. Hadesův luk, ale dobrý. Jo. Tak vidíš, na to ty střílíš věčně, jak se ti to bude hodit. Hehe. A spíš nemám luk, teda nemám a tam je, jo, Infinity, tak dobře. Nemám tam nastavený... A teďka mám chuť na čistou. Kam já jsem dal ten? Ten stone. Okay, co já tady hledám? Ten stone jsem hledal. To je co? Okay. A ten krumpáč se dá nějak říkat už nebo? Jo, dá se, může ti dropnout, nebo můžou být. Takhle, můj krumpáč, ne, moji sekírku, a to je, na to je... Víš, Discord. A je to úplně jednoduchý. Tam jenom pár věcí. Tady ti vracím. To mi vrací. Já jsem myslel, že ho dáš do bedny. Tak jo. No teď už je to jedno, já ho stejně pak budu potřebovat. Tak zatím. Jo. Já už půjdu. Já taky budu končit jenom tady, bohužel. No, ovčí farma nebo ta salaš. Můžete vidět zhruba, jak to dopadlo, samozřejmě. Tady toho dělo docela dost, takže není čemu se divit, nedá. Rozhodně 100% naplánovat dál. A příště budu pokračovat. A
se na vás je tak těšit. Takže část schodu je hotová, což za to jsem rád. Tady to bude samozřejmě hlíněný, že stihnu dodělat. Tady to bylo, takže to bude takhle podélně. Pak zase budou pokračovat tyhle schody. Nebo budou nějak promísený a pojdou až tam dole. Bylo stýč, půjdu a já nemusím celý to takhle obíhat. Asi tak. Takže. Myslím, že mi to zase vygrifuje. Koukám, že tady budu muset ještě udělat tohle. Jsem punčičkář, ale stačí to. Tak. A zbytek si dodělám třeba za kamerou. Takže jo, páni a dámy, já se s váma pro tento stream loučím. Samozřejmě mnozí z vás už jste koukali třeba, nebo budete koukat na premiéru, anebo jste koukali na předchozí stream, jo? A pokud jste neviděli třeba... Pokud jste neviděli třeba Tifa, budu moc rád, když se na něj podíváte. Je to takový maraton přes 10 hodin. Celá i hra mi dala zabrat chvílema. A Doom se s váma rozloučí, protože tady není. Ten je tamhle někde doma. Takže čau. Ahoj.